Double jump. Lidi, věc, která prostě mi totálně strašně chybí v Minecraftu. Jeden z takových těch věcí, kterou prostě v nějakých těch určitých hrách prostě tak nějak jako i vyžadujete. No a když jsem se dozvěděl, že v Minecraftu vznikla mapa, která se jmenuje Double jump a umožňuje vám, že můžete skákat dvojnásobně víc, než je v Minecraftu normálně možný, tak jsem se rozhodl, že prostě tu mapu chci prostě natočit. Lidi, vítejte u mapy Double jump. Je to jednoduchý, prostě máme tady krásnou parkourovou mapu, ve které můžeme využít dvojtej skok. A to už jenom díky tomu, že v podstatě stačí, když budeme dvakrát prostě klikat mezerník a vždycky bychom měli dvakrát skočit. Až na to, že teda v té lobíčku mi to teda momentálně nefunguje. I když počkej, teďko jsem tady vlezl na nějaký blok a najednou z ničeho nic se mi tady objevilo na monitoru, že mám jakoby nějaký botičky. Což značí, že možná asi máme dvojtej jump. Kámo, fakt, že jo, čuš, na to doma, já jsem prostě skočil a instantně jsem skočil dvakrát, vidíte to? Pěkně to funguje. Takže ono to je prostě udělané tady pomocí těch bloků, že když na něj skočíte, tak v podstatě se vám takhle jakoby načaržuje nový skok a vy vlastně můžete jenom, koukám, že moc se vám načaržuje a vy můžete kdykoliv, ale čuš na to, kdykoliv prostě, takže začínám na to skočit a načaržuje se vám to a vy můžete pokračovat. Super. My si tohle dneska zahrajeme, doufám, že se vám bude video líbit, pokud ho dáte like a my se jdeme do toho pořádně vrhnout, když tady bude prostě 800 like. Bude to fakt parádička. Pojďme dát start game. Čuš na to, jak to krásně vypadá. Welcome to Solar, něco blablabla, to jsem už nepřečil. Thank you for voting for in testing. Jasně, bo jakože prostě my jsme se krásně do toho přihlásili, že my to budeme krásně testovat, tyhle ty double jumpový botičky. Super, dobrý, tak jdem se o to možná vrnout, ale vidíte to tady. A jasně, takže máte tady tři možnosti, nebo tři nějaký velikosti toho charge. Máte tady iron, gold a diamant. Diamant je z nich největší, gold je takový ten prostřední a iron je ten, který už jsme vyzkoušeli. Takže jo, parádička, jdeme se to rovnou vrhnout. Jdeme se momentálně koukám, že to máme dokonce i odčasovaný a máme tady 50 levelů, takže počeš pambuk, abych to celý teda zvládnul. Takže jdeme se to vrhnout. Na začátek tady máme klasický normální parkour, kde už teda mám tady, jak můžete si všimnout, jsem už krásně umřel. Takže hele, teď se nám teda načarčoval jump. Dobře, zase se nám dačí. Takže můžeme i takhle vejš skákat, jo. Tak to je ale super, ty kráso. Hele, počkej, hop, takhle ve vzduchu, jak prostě můžete vyskočit, to je hustý. No dobrý, jak jsme teda v levelu číslo 2, takže můžeme tady krásně prostě skočit sem. Kdo by čekal sakra, že já umřu prostě na normálním skoku, jako já bych spíš očekal, že budu tady umírat na tomhle double jumpu, ale evidentně to tak není. Takže pojďme vyskočit tady na ten krásný žebřík, jasně, ok, možná jsem si spíš ten double jump, já si musím nechat chargenutý, vidíte to, abych právě mohl skákat tady, takže prostě občas budeme muset přemýšlet nad tím, kde ten double jump teda udělat a kde ne. Takže se do toho pořádně vrhnout. Hele, třetí level, dobře. Tak to se mi moc nepodařilo. Tam musím teda skočit nějak možná rychlejc, ano, takhle. Ty krás, hele, slime. Jaj, tak to se mi vůbec nepodařilo. Tohle to už vypadá jako trošičku složitější level. Hele, slime, dobrý. A skočil jsem až sem, takže skvělý. Pojď nahoru a ještě jednou slime. Jo, a jsme tady. Skvělý, to je dobrý, čtvrtý level. Dobře, takže už tady máme konečně, nebo ne, že konečně, nevím, jestli bych měl být nadšený, ale máme tady obskakovačky. To se mi moc nelíbí, protože já obskakovačky jako úplně totálně vyloženě nemám rád. Co si budem, je to prostě obtížnější, ale jak vidíte, s double jumpem je to naprostá pecička. Musím říct, že teda jako s double jumpem se mi to fakt jako začíná líbit. To fakt jako vypadá jako velmi, ale velmi dobrá hra. Vypadá to velmi dobře. Dobře, takže takhle stačí jít sem, slime. I když na ten slime jsem v podstatě na ní nemusel skákat, v podstatě jsem to mohl normálně obskočit. Jinak koukám, že tady máme nějaký liány, takový ty z toho nedru, kámo, to se mi nepodařilo. Musím se dostat sem až nahoru, krása. Tak se mi to hezky chargenul a rychle jsem dostan k tomu, dobrý. Tak to bude ještě obtížnější, ty kráso. Tohle to bude hodně obtížný. Vypadá to fakt jako, že teď jsem ten double jump hodil úplně totálně blbě. Vypadá to jako docela zatím jako vtipně, že protože něco zvládám a něco jako ne. No můžete si všimnout, že třeba ten jump jako vůbec jako nezvládám, jako to vůbec jako, hele, už na to, hop, dobrý a jsem tam, no konečně, takže dobrý, dostal jsem se konečně k tomu a jsme dál, parádička, zatím šestý level. Já bych dneska chtěl minimálně lidi tu 20 dát, pokud nestíhám 20, tak jsme totálně vyšli, ale uvidíme, jak to dopadne, že jo. Takže necháme se asi překvapit, možná nevím, jestli jsem se měl dotknout tohohle, ale asi ne, nejspíš.
Dobře, já jsem měl asi nejspíš vlézt na ten žebřík, ale nevadí, já jsem to teda celý obskočil. Jo, měl jsem na 100% jít na ten žebřík, ale tak nevadí. Vůbec to v ničem jako podle mě nevadí. Takže dobrý, hele, jsme teda tady. Tady už máme konečně teda nějaký pořádný obskoky, na který teda já moc teda nadšenej nejsem. Moc se mi to teda jako nelíbí, jejda dobrý, ale vypadá to zatím v pohodě. Co tamhle je, mám jít nahoru? To si země nějak srandu, ne? Dobře, ježišmarja, tak to se mi teda docela podělalo, ale už to celkem jakože zvládám, ale jenom jak kdy, jo. Zatím v pohodě, teď musíme teda nahoru, jo, takže tady jsme teda, zase jsem to podělal, ty má tady to, když mám jít nahoru, ježišmarja, když mám jít prostě nahoru, tak jo, moc to jako nejde, no, co si budem, hele, takhle jsem, já nevím, jestli si mám teda možná ten, ten charge, jestli si ho nemám nechat prostě třeba na, já nevím, na ten další skok, jo, protože možná by se to celkem hodilo, ale nevím, dobrý, takhle jsem, takhle jít nahoru, jo. Ty, já si tam prostě nedostanu. Nevím, jestli ten charge teda tím pádem jako nemám, jako by, jak to říct, jestli ten double jump nemám prostě kliknout rychlejc a třeba se dostaneme vejš, jo, hele. Ha, jsem tam, fakt, že jo? Tak jsem to měl asi kliknout rychlejc. OK, a v tom případě teďko se musíme dostat tamhle. Teď by to už neměl být problém, abychom se dostali nakonec. Super, díky bohu za to. Sakra, co je tohle? Další obskakovačky. No tak a pozor, to už je ob 3 bloky, nebo ob kolik, ob 4 bloky to je. No to je fakt už docela jako pain, co si budem. Ale zatím to jako dávám. Zatím jsme úplně v pohodě. Na tenhle ten blok jsem teďko to dal, sakra, tam se nedostanu. Tak schválně, jestli se teďko tam dostanu a... Kámo, takovej kousek. Teď už by to nemělo být problém, je to v pohodě, dobrý, tak jsem rád za to aspoň. Parádička. Level číslo 9, docela nám to jako jde. Musím říct, jakože čekal jsem to u mě horší, sakra. A teď jsem docela byl překvapený, že jsem krásně přistál tady na tomhletom rodu. Jak jakože tam nemůžu doskočit, co to je za kravinu? To mám, počkej, to mi chceš říct, že možná mám jakoby tohleto celý přeskočit? Možná jo, možná to bude jako jednodušší, možná jsem se tohoto neměl vůbec dotýkat, ale tak nevadí, že jo. Hele, takže máme slime, tak tohle to bude ještě vtipnější, ty kráso. Tohle bude ještě víc vtipnější, bože. Prosím, hele, slime, ten bychom to dali. Tak, parádička. Tak, double jump, paráda. Dobrý, 10. level z 50, to já má zírám. Pokud se vám samozřejmě bude líbit, pozor, cože to? Pokud se vám samozřejmě jako lidi bude líbit, jak jsem říkal, hoďte teda like a pokud byste i chtěli pokračování, tak začít napsat do komentářů, prostě já chci pokračování z této mapy, protože mě to strašně zajímá. Jako, proč ne? Napište to tam, že jo. Ale koukám, že na 10. levelu máme úplně teda zbrusunový bloky, kdy máme teda větší skok. Máme tady jump boost číslo 5. Takže díky bohu, máme tady úplně totálně zbrusunový bloky a úplně totálně zbrusunový zase parkour, ve kterém to teda vypadá úplně totálně zase jinak. A tohle to se mi strašně líbí, že vždycky takhle, hele, dokonce i charge, i ten jump boost tady mám, ty kráso, to je hustý. To je naprosto hustý. Jako fakt, že jo, čušte na to, paráda, wow. A tady máme medík, jenže já nevím, jak mu ten med zase funguje, protože jo, začím takhle potom jakože slést v podstatě, jako sjet v podstatě, když to tak vezmeme, sakra, teď jsem to jako podělal. Vypadá to na to, že tam tady teďko na té další straně, na tom dalším checkpointu, že budu asi nejspíš muset to, jak to říct, vzít to tudy a ne přímo přes ten med, jo. To bude ještě vtipný, tam se ale nedostanu, takže tam na to budeme ještě muset nějak vymyslet, to jako, na to jsem fakt jako reálně zvědavej, protože když se vypadá, dotknete toho medu, tak jako nahoru moc už jako prostě nepůjdete, jo, co si budem. Prostě ten med vás stáhne dolů úplně, jo, a moc se jako daleko nedostanete. Maximálně mě to napadlo, že to vezmeme možná jako druhou stranou, ale to si myslím, že se moc taky nikam jako nedostanem. Schválně, musím to nějak prostě vzít, když nevím, takhle vyskočím úplně totálně až do háje, hele. Dobrý, a přes ten med, skvělý, a možná, no, přes tu druhou stranu to asi na 100% nedám, protože tam se prostě jako neotočím, to jako fakt nevím, jak mám sakra udělat tím pádem, hele. No, hele, už jsem tam skoro byl, musím se prostě dostat nějak k tomuhletomu, a nebo mě ještě napadla jedna věc, že to můžeme celý obskočit, ale to nevím, jestli teda totálně já teda zrovna jako dávám, protože znáte mě a moje obskakování, jo, no to já jako nedám, tohoto obskočit, no, potěž pán Bůh, to nedám, kámo, můžeš mi sakra říct, jak tohleto mám sakra udělat, tohletu kravinu, boha, já když tady se slidnu a no, já asi vím. Jo, už mi to dává logiku, já to musím podskočit, kámo, já to musím podskočit, takže, tohle bude vtipný, já musím správně skočit, abych prostě to podskočil, takže, jo, kámo, dal jsem to.
Tak ne, že nelví. Tohle by mi fakt nenapadlo, že to mám jako takhle jako podskočit. A fakt teďko najednou zničeno, nic mi to prostě napadlo. Takže fakt jsem jenom zíral. Ha, tak super, jdeme nahoru. Tak, nadskočit. Teď koukám, že tam je nějaká knihovna. Dobře. Takže ještě jednou, krásně. Nebudem se kochat žádnou knihovnou. Prostě si skočíme dolů. Hezky sem. Já jí neříkám, že já budu potřebovat double ten charge. To mi neříkej, kámo. Jak to mám sakra udělat takhle s tím double chargem. No, teď se přiznám, že vůbec jako... Ne, počkej, to musím zase podskočit, kámo, o cože jo. Hele, o cože já to mám zase podskočit. Hele, o cože jo. No jo, hele, čuš na to, takže krása. Tak, double jump, slime, obří skok a jsme tam, parádička. Normálně, fakt zírám, že mi to takhle jako jde, nebo že ne, že jde. Nemůžu přímo říct, že mi to úplně jde, protože přímo mi to úplně totálně nejde, že jo. Jako, nejsem v tom úplně totálně master, protože už tady kolik mám smrtí. 46 smrtí, dokonce tady i počítadlo, bože můj. Jako, aspoň vidíte, jak dlouho mi to teda prostě trvá, jo. Zároveň tam je i teda časovač, což na jednu stranu je docela dobrý, že tam je časovač, aspoň vím, jak dlouho to natáčím. A nemusím se furt neustále koukat prostě do kamery, jestli náhodou, kámo, kolik, jak dlouho to už natáčím, není to moc dlouhý, ne, není. Přece jenom už je to přes 10 minut, takže to pohodička. Ale ne, srandy lidi, já toto nikdy jsem nějak extra neřešil, jestli to video je prostě nad 10 minut, teda konkrétně teďko už nad 8 minut jenom. Takže já jsem tohoto fakt nikdy jako nějak extra neřešil, přece jenom u gamingových videí je to taky jednodušší, protože furt neustále tam něco máte, takže neřešil jsem to nikdy. Nicméně, ale máme tady lidi, 15. level, čušte na to, máme tady úplně totálně z brusu, novej blok, jo. Tady vidíte, jaký má prostě bílo-modrou barvu. A tady máme oranžovou azurovou. Chápem se? Takže co nám to dá? Oh, počkej. Je to tak, že si to myslím, že buď mi to dá větší charge, že jako ten druhý skok ještě bude větší. A nebo můžu mít triple skok. Uvidíme, jak to dopadne. Pojďme se do toho vrhnout. Jo, fakt, že. Jo, fakt, že tady máme triple skok teďko tím pádem. Takže lidi, tohoto nejenže je double jump, ale ta mapa se jmenuje triple jump už momentální chvíli, takže to je hodně hustý. Nice. Prostě, že máte další charge, který vám prostě může takhle pomoct v tom, abyste mohli prostě skákat dál. To je cool, to je cool, to se mi fakt líbí. Hele, čuš na to prostě hop, hop, hop. Skvělý. Aká tady podělaná tyčka, dobrý, konečně jsem se na ní udržel. Tak, skoč. Dobrý, a jdeme dál. Krása. Takže teďko za chvilku už očekávám, že bude když tak nějaký potom další spojení, jako z toho, že tam bude mít jako jo, tyhle ty body, no, přesně jak jsem říkal. Nicméně, viděli jste teďko před chviličkou, že vlastně už musíme si teďko dávat pozor na to, kolik těch chargeů nebo kolik těch skoků vlastně uděláme, protože teďko momentálně mi tady se nedal žádný charge a kdybych já vypotřeboval oba dva ty dva na tenhle ten jeden skok, tak jsem tady uzjal, jo, tady prostě ten skok potřebovat byl, jo, takže je to hodně zajímavý, takhle, super, že příkový parkoury úplně to tady prostě nesnáším jednoduše, jinak to říct nejde, ze srdce nenávidím, takhle, a o tom můžete už vidět, že já v podstatě už od začátku YouTube kariéry nesnáším, jo, takže hned na začátku jich jsem natáčel po první nějaký, jo, jedny z prvních mých videí, sakra, podělal jsem to zase, tak tam byl krásnej parkour, ve kterým jsem neustále jenom nadával na to, že nesnáším žebříkový parkoury, hlavně, že jsem je točil, že jo, to bylo fakt úžasný. Jsem byl takovej dědula ještě, ty kráso, počkej, ne, to jsem teď já dědula, sakra, předtím jsem byl ještě mladý, teďko už jsem starý, jak mě, to je hrozný, jak ten čas letí, lidi, to je šílený. Tak dobrý, ale bodě, už jsem teda konečně teda tady, teď mám krásně ten jeden charge a jsme dál, super, 17. level, úžasný, dostali jsme se docela daleko, sakra, tady jsem docela podíval zase, ale dostali jsme se fakt jako dost daleko dneska, jako fakt já ten 20. level ty krásu ještě dám, jenom má zírám, že ten parkour jako takhle celkem jako sajku zvládám, sakra, no to se mi vlastně podařilo, protože jsem tam bohužel omylem kliknul právě ten double jump, takže se to fakt jako nepodařilo, takže teď, hop, hop, dobrý, jsme tam, tak teďko vysoký skok, tam já budu muset ten double jump celkem rychlejc, no, to bude ještě vtipný. Krása, jsme tam, takže úžasný. A teďko jenom double jump a paráda. 18. level, lidi, jsme na 18. levelu. Proč mám na sebou blok, to se mi moc nelíbí, hej. Ale dobrý, zatím v pohodě, že já budu muset nějak obskočit tohleto. No, potěž pán Bůh, takže, no tak počkej, tohleto, jak mám sakra udělat? Jak to mám tohleto sakra udělat? Já se musím dostat takhle sem, jasně. Ano, chargenutej blok, dobrý, chargenutej blok. OK, hele, slime, slime.
To si nějak srandu! Alespoň už dávám tady tohoto obskakování tohohle bloku, takže aspoň se na tomhle teda jako tolik jako nenaštvu, jo. Takže zase najednou se nejdu docela dobrý. Hele, slime, slime a jsme tam, no konečně. Takže 19. level, úžasný. Takže hele, hop, vyskákej nahoru, díky, vedle sebe takhle. A jak mám sakra tohleto jako teďko přeskákat? To si ze mě děláte srandu, ne? Kámo, co to je? Proč mám tady teďko přeskakovat tohleto sklo? A jako mám přesně přistát na něm, jo? Takhle, okej. Okay. A teďko mám jít na ten žebřík, jo? To je úžasný. Zvlášť ještě kvůli tomu, že já v podstatě z toho žebříku mám potom se skočit právě na ten chargenutý blok. Takže to bude ještě víc luxusnější, protože tohoto já prostě dávat nebudu. Takže doufám, že se těšíte, jako jak to teďka tady, hlavně přisadu vůbec na tom sklu, jo? Dobrý, takže na sklu přistanu, na žebříku přistanu a počkej, já potřebuji tady sem, ano, sem a dobrý, tak díky bohu za to, že tady můžu takhle jít na ten blok a z toho jít tady teprve přeskákovat. Dobrý, takže tudy, skvělý. Tohle, já už jsem se bál, že tentokrát to bude fakt těžký, ale vypadá to zatím v pohodě. Máme tady 20. level, fú, nechceš mi říct, že když já stoupnu na ten blok, tak se mi tady z ničeho nic začnou teda jako spamnovat bloky? Počkej, ukáž. Fakt, že jo. Takže takovej parkour had. Dobrý lidi, já myslím, že to dneska ukončíme. Doufám, že se vám velice líbilo. Protože to se mi fakt začíná silně nelíbit. No, uvidíme, jak to dopadne příště. A pokud chcete prostě pokračování, hoďte like, jak jsem říkal. A uvidíme, jak to dopadne. Tak se zatím mějte a čus.